Quick Win Videa vám přináší síť pracovních portálů Dream Jobs. Václave, já bych se rád zeptal, co týká náboru, jak vnímáte nábor různých generací do firem? Já si myslím, že když tohle téma bylo přehlížený, to, jak jednotlivé generace pracují, jak potřebují uspokojovat své potřeby v zaměstnání. A v podstatě, když já jsem začal s personalistikou před více jak 20 lety, tak téma generací v podstatě bylo čistě psychosociologický. Ale dneska, pokud ten náborář nebo HR vlastně nereflektuje ty generační požadavky, tak v podstatě nemůže toho kandidáta motivovat nebo zaměstnance udržet. Když se podívám na tu generaci, já budu mluvit teď o generaci X, Y, Z, protože to jsou teď ty hlavní generace, které jsou v zaměstnání, tak ta generace X, to jsou pracanti, to jsou lidi, kteří fungují na bázi potřebují pracovat, nepotřebují pracovat, potřebují chodit do práce, nepotřebují chodit do práce, potřebují výplatu, nepotřebují mít výplatu. Jo? To znamená, udělám, neudělám. Jo? Většinou udělám samozřejmě, když dostanu výplatu, udělám. Generace Y se dívá na to, jestli se jí ta firma líbí nebo nelíbí, jestli se jí ta práce líbí nebo nelíbí. Když se jí to nelíbí, ta práce, prostě jde od toho, když se jí ta firma líbí, tak jde od toho. To znamená, tam je samozřejmě otázka, co se líbí, ale pro ty personalisty nebo pro marketing těch firm to dává jako obrovské možnosti vlastně prezentovat tu firmu na trhu tak, aby dostala ty kandidáty, kterým se ta firma líbí. A generace Z, ta funguje na bázi, jestli něco zvládnu, nezvládnu, jestli se něčeho bojím, nebojím, jestli budu v rámci té dané firmy, toho daného podniku moc realizovat svoje představy a svoji kulturu. To znamená, generaci Z musíme umožnit, aby s náma spolu vytvářela tu kulturu. Proto třeba generace Z miluje startupy, že? Protože prostě tam ta kultura je tvořená těma jednotlivýma lidma, který se v tom startupu realizujou, a proto ta generace Z pořád víc a víc se snaží se vyhnout korporátům, protože v korporátu máte velice malou šanci, že jako jednotlivec budete schopen ovlivňovat kulturu toho korporátu. Což je jakoby velice zajímavý, protože když srovnáte generaci Z s generací X, tak v rámci generace X, a do té patřím i já, tak nás jakoby nikdy nenapadlo, že bychom měli spolu ovlivňovat kulturu té firmy. My jsme ji jako brali, že prostě takhle ta kultura je daná, že my tu kulturu přijímáme, ne že my ji ovlivňujeme. Zatímco to Z-ko prostě automaticky počítá s tím, že prostě, i aniž bych teď chtěl jmenovat nějakou, tak myslím, že i kdybych jmenoval jakoukoliv velkou značku, tak prostě ty zaměstnanci chtějí tu značku ovlivnit. Jak to se třeba projeví v textu inzerátu, když cílem na různé generace? Dneska si myslím, že ty náboráři, a je to dobře, že jsou nucený a nabírat všechny věkové kategorie. To není jenom otázka etiky. Jo. To, že jsme se posunuli z těch nultých let, kdy automaticky se stávalo, že se prostě automaticky vyřazovali starší kandidáti nebo kandidáti přes určitý věk, a mělo to nějaký konkrétní důvod. Jazyk, hlavně jazyková vybavenost lidí, flexibilita zaměstnanců, ale dneska už v podstatě i ty zaměstnanci, kteří jsou třeba mýho věku, okolo 50, tak prostě už vědí, jak ten kapitalismus frčí, když to řeknu tímhle způsobem. Takže tam je potřeba, aby v tom textu inzerátu se v podstatě objevilo všechno z toho, co jsem říkal. To znamená, co by se mohlo marketingově líbit na té, ne na té dané pozici, ale na té firmě.
A pro tu generaci Z samozřejmě to, jak oni se můžou v rámci té firmy realizovat, jak tu firmu budou ovlivňovat. Takže pro ně, pro Zka, což si troufám říct, že dneska asi pro většinu zaměstnavatelů bude ten hlavní proud kandidátů, tak je absolutně nutný jim vypodobnit v tom inzerátu, jakým způsobem oni mají možnost přispět ke kultuře firmy. Quick Win videa vám přináší síť pracovních portálů Dream Jobs.